powinien dawać na talerzu. Kupujcie cukrową watu, kupujcie cukrową watu, kupujcie cukrową watu, dalej do prosi. To nejde, že jo? To se ještě uvidí. Abyste nedopadli jako minule. Ještě jednou? Možná dvakrát nebo třikrát. A ještě vystřelím tamhle tu obludu. My si tykáme. Proč ne? Jsme skoro stejně starý. Teda spíš stejně mladý. Já jsem Tomík, a ty? Hádejte, pane ostrostřelče. Můžete třikrát. Kolik? Platí 15, očí strejdo. Zíráš, co? Je tvoje. Za to, že si spolu večer někam vyrazíme. My dva? A kam? Znám tady jeden prýma podnik. A neměj strach, na suchu nebudem. Jenže já jsem dneska večer zadaná, víš? Co myslíš, že jsi hvězda? A zdravit bude kdo ty, gentlemane? Je, co ty tady? Co děláš dneska večer? Podle toho, co vyšlo? O něco důležitýho. No? Co to je? Tranzistorák. Dobrý.
Vem si ho. Nebláz, mě teď nemám ani vindru, to víš. Můžeš si ho nechat. Krátis. Já jich mám plnou bednu. Kde jsi vzal? Ukrad? Naše... Tohle vyklady holubu. No fakt. Před chvílí za pískovištěm pod tratí jsem našel plnou bednu tranzistoráku. Asi vypadla z laku. Sama jo. Možná jí někdo pomohl. Třeba jsou ty trandáky kradený, co já vím. Kolik jich tam je? Povídám ti, přece plná bedna. Proč tam ten zloděj nechal, co? No to je přece jasný. Počká, až bude tma, pak si pro ní přijde. Za světla se bojí. Co chceš dělat? Neoznámíš to na VB? Ne. Budeme toho zloděje sledovat sami. Usvědčíme ho a dostaneme za to odměnu. Dobrý, ne? Prosím. Hele, loupáčku, já si vemu baterku a až se setní, schováme se v roští v té zatáčce za pískovištěm. Je tam bezvadný přehled, vím přesně, kde ta bedna leží. Tohleto, nech zatím u sebe. Tak v 8, jo? Půlnoci, jo? Jo, jo. Po půlnoci, po trati. Tak jsem zase takový nějaký sténání, no. Zase... Tak poslouchám, co to jako je. Moment, já to nesmím. Pomalec. Jsem si posvítil dolů pod pešunkou, tam někdo ležel, tak jsem tam seběhnul a on to ten kluk. Tak jsem si hned myslel, to je jasný. Šel takhle podél trati, jak už se tak někdy chodívá, že jo? A zachytil ho vlak. Asi ten vede 23.18. No to je ale taky rozum, že jo, chodit takhle podél trati. Kdyby to strhlo pod kola, tak byl nad rámc. No naštěstí ho to jenom odhodilo. Ne, to pokládám za vyloučené. Tady v chorobopise popis úrazu. Prosím. Děkuju. Je následek jediného, jistě velmi silného úderu. A to něčím, no dejme tomu, tupým předmětem. Ovšem já jsem chirurg, já nejsem soudní lékař. No a oděrky žádný na rukou nebo na myši? Ani škrábnutí. Kromě dávno zhojené jizvy nad pravým uchem. Prosím. Tady jsou ty šaty, pane doktore. Jak jste volal? Děkuji vám, buďte takhle skromní. Děkuji. Prosím. No prosím. Sám jistě nejlíp posoudíte, jestli je na oděvu toho chlapce něco, z čeho by se dalo soudit, že se po eventuální kolizi skutálel ze svahu železničního náspu. Jak jste řekl, značně vysokého. Sakra. Nikde ani trhlinka, přitom ten svah je samý kámen na trní. No vidíte. A kluk má těžký otřes mozku. No jo, co jestli uklous a upad na znak třeba? No, jak myslíte? Konečně, až se probere bezvědomí, tak nám snad poví sám, co to vlastně prováděl, ne? No. Co
A váš názor je? Soukromý? Ano, ano, soukromý. No, že ho někdo pořádně majznul po hlavě. Klackem, hadicí, obuškem, co já vím. Milý detektive, Levero. A je. Když začínáme takhle, tak to páhne pěkným průšvihem. Kamaráde, s tím klukem se zvorelo, co se dalo. Konkrétně. Máme na krku, možná teda, pokus o vraždu. V každém případě solidní ublížení na zdraví. No počkej, to jde tady o toho chala? Jo, no na tohle zapomeň. Místo činu, pěkně urusali sanitáci, ty experti od nás taky, a ještě ten liák ráno, takže stopy. Kluk leží v hlubokém bezvědomí v nemocnici, jeho totožnost samozřejmě neznáme, tak... Tak to vypadá veselé, co? No, ono záleží na tom, z který strany se to veme. Hele, abych si vzal na starost toho kluka, co říkáš? No, to je nápad. Hele, podívej se tady. Podívej se, co měl všechno po kapsách. Pajduláka dokonce, no. Jenom občanku, ne. Asi ho tížila. Dej to sem. Já se jdu podívat k tomu náspu, jestli tam náhodou ještě něco nezbylo. No počkej, no ale tak... Co je teda? No tak... Co je? Třeba se mě líbíte. Jo? To je všecko? Ne. Mně se taky líbí... tady ta opička. Dala by se o vás vystřelit? Když to někdo umí, proč ne? Prima. Helejte, a nějakého takového kluka neznáte, který to dokázal? Takovejch je. Já myslím takovýho, který jsem chodíval často, třeba kvůli vám. Těch taky je. Hlavně kluci z učňáku. Takovýhle šroubovák náhodou nepostrádáte? Ha. Co pak šroubovák? Ale kluka k němu. 16 let, 175 cm, tmavý vlasy. Jo, takových já tady mám, ale aspoň 10. Ovšem patří mezi ně i ten, co tu není. Jméno? Tumpach. Tumpach Josef. Narozen? 1928. 1928? No. Vypadám snad starší? No, vypadáte výborně, ale rozumějte, mě jde o toho kluka. No tak. No. No, Tomáš Trnat. 1965. Co proved, uličník? Utrpěl úraz. Strnat, jo? Jo. Tomáš. Ale... není to nic vážného, že jo? On je šikovný a vůbec to je výborný kluk. Ale uličník. Ale no tak, to víte, já to tak nemyslím. No, kamarádi se tady s někým? No, s někým to je těžko říct. No. On se kamarádí s každým. Takhle, hlejte, nebyl by tady nějaký takový všudy bílek, který strká nos i tam, kam nemá, takovej... Víte, jen takový všudy bílek. Jo, jo, loupáček. A je, známá firma. Tak co pak si zase proved, že tě soudruh podporučík sebral, co? To je louskáček. Snad loupáček, ne. Loupáček? No.
Houbáček. Ale vlastním jménem Jaroslav Horáček. A je tady jako svědek. Jako... Tak, jako svědek, no tak prosím. Posaď se, loupáčku. Pojď. Tady ten salámek je volný, jestli máš chuť. Dík, mě stačí houska. Mám rád hodně propečený a nejradši loupáčky. Jo. Jo, no podívej, já tady mám zrovna slané. Tak já ti dám půlku, tu větší, no. Dík. Tak co? Co dělá máma? Normálka. Má zas novýho strejdu. Na intru je to lepší. A učení ti jde? Dobrý, jo? A jistě, je to potvrzeno mistrem odborného výcviku. No, ne. Čup. No. Jak je to s tím důležitým svědectvím? Že v tom nejedu. V čem nejedeš? V těch tranzistorákách. Co mi je včera dal Tomík. Gratis. Ale všechno jsem řekl tomu soudruhovi. No, to vůbec nevadí, já si to strašně rád poslechnu ještě jednou. Co? Který Tomík? Tomík Strnát. Co s ním dělám v dílně? Včera odpoledne za mnou přišel, že přinašel plnou bednu těhle trandáků. A že si večer počká na toho zloděje. Chtěl, abych šel s ním, ale já jsem si to rozmyslel. A můžu vědět proč? Řekl jsem si, že si kecá, ale pak průšvihu jsem se mákama už jsem měl taky dost. No jo, no. A kde měla být ta bedna? Prej za pískovištěm potratí, aspoň tak to říkal Tomík. Jo. Měří asi 175 centáků, jo, takový tmavovlasej, tmavý oči, nos malinko takhle jako nahoru. Jo, a má takovou zánovní červenou bundu s modro-bílejma rukávama, jo. Nacionále mám, adresu, všecko, identifikace oběti provedena. Co je s ním? No, je divný, že ho nikdo neschánil. No, má rodiče někde daleko a tady bydlí u babičky. Tak pojď, Bedo, se píšem to. Co se mu stalo? No, leží v nemocnici. Přišel pod tratí k pěknému úrazu. Přesně tam, jak jsi to říkal, ale... žádná bedna s tranzistorákama tam nebyla. Učňovská dílna. Je poledne a všichni jsme na obědě. No. Cože? Tomík? A kdej Tomík? Strnat? No a kdo volá? Halo? Slečno? Halo? A způsobí to ne. No, to je Ústředná. No, tady je Tumpach, učňovská dílna. Hejte, Ústředno, co mě sem zpete ty hovory, když víte, že je poledne? No, ale no jo, nedala se odbejt, jo, jo. No a jak bych to asi mohl brát, když jsem tady celý dopoledne nebyl? Taky snad mám nějaký jiný povinnosti, ne, než sedět u telefonu a dávat tady informace nějakým sličinkám. No, vidíte, a nakonec mi s tím ještě sekla. No. Helejte, tak kdyby volala ještě po čtvrtý toho Tomika, tak ti řekně... A nebo nic. Ne, nic jí neříkejte, nic. Tak na tom svahu, jo? Tam to vypadalo přesně, jak jsem předpokládal. Veškerý stopy žádný, ale něco jsem tam přece jenom našel. Máš to taky tak strašně tlustý.
No hrozně. Bude chtít pivínko. Pivínko. Jo, prosím tě. Vem mi tam tonika, jo. To víš, jo. Na tom svahu jsou takový divný. Rejpance a rejhy a vlamaný větvičky. No prostě jako kdyby tam něco těžkého padalo dolů. Třeba bedna. A já mám pocit, že ten Tomík loupáčkovi nekecal. To víš, že ne. Ty tranzistoráky, co jsem přinesl loupáček, no tak ty byly stejné značky, že jo? No jasně, no. Jenže pozor, oni byli nejen stejné značky, ale měli velice podobný výrobní čísla a to vypadá, a asi to tak bude, že pocházejí ze stejné zásilky. Jak to můžeš pít, prosím tě? Já se tomu taky občas divím. Mně přece připadá hrozně vymyšlený, že jako někdo nepozorovaně odplombuje a odevře vagón, pak se tam schová, na přesném místě vyhodí bednu a pak nějak zmizí, ale člověče, to spíš vypadá tak na nějakýho železničáře s komplicem. Promiňte. Doktor Kovář. Ano. Ano, Tomík Strnad leží u nás. Ne, nemusíte mít žádný strach. Za pár dnů bude v pořádku. Prosím vás, kdo volá? Nemůžu mít... Halo? Halo? Někdo z rodiny? Já to sotva. Volala už po třetí, nejdřív včasně ráno. No, víte to určitě? Řekl bych, že ano, stejný hlas. A taky se nepředstavila. Chtěla jenom vědět, jestli k nám nepřivezli nějakého chlapce, nic víc. Jeho jméno neřekla, ani svoje. Na takové dotazy samozřejmě informace nedáváme. No ale proč jste mi to neřekl už ráno? Tak ani mě nenapadlo, že by to mohlo mít nějaký význam. Po druhé volala asi tak 2 hodiny po vaší ranní návštěvě. Ptala se, jak je Tomíkovi. Na můj dotaz po příjmení neustále opakovala Tomík, Tomík, Tomík. Jsem to zavěsil. Já jsem pochopitelně neměl nejmenší tušení, kdo to je Tomík. Teď už ovšem znala celé jeho jméno. Tomík Strna. Prosím. Děkuju. Já počkej. Prosím. Doktor Kovář, dobrý den. Prosím pěkně, ten hovor, co jste mi před chvílí sem dávala, nebyla to náhodou meziměstská? A nemohla byste se, prosím pěkně, někde zeptat, odkud to bylo? Děkuju. Moc vám děkuju. Fušuju vám do řemesla, co? Ne ze všeho. Jak vás to napadlo? No tak jak. Jednoduše. Než se ta dotyčná ozvala, tak tam někdo řekl, mluvte prosím. No jo, tak to vás, teda vlastně nás, musím zklamat, protože na té ústředně nezjistili vůbec nic. No a co ty první 2 hovory, to bylo taky mezi města? Těžko říct. Spíš ne. Já zírám, jak válíš loupáčku. Je, dobrý den. Nazdar. Ale mohl bych si to s ním rozdát? No jo, mě už to stejně nebaví. Vy jste tady novej? Jo, novej no. Vychovatel? No, takovej... výpomocný. Vy chcete vážně hrát? No a proč ne? Já jsem myslel, že mě jdete jako... vyslýchat. Ale prosím tebe.
místa. Trochu si popovídáme, to je jasný, no. To už je skoro taková nemoc povolání, víš. Poslouchej. Měl Tomík nějakou kámošku? Kámošku? No. Víš, jak to myslím, ne? Jo, holku. No, no, buchtu nějakou. Líbila se mu nějaká? No, vytahoval se, že chodí s tou holkou ze střelnice. Hmm. Fakt je ale ten, že tam nechal všechny prachy. Hmm. No. Hele, víš co? Ne, necháme toho a pojď mi ukázat, jo? Včera tady ještě byla, fakt. Asi o ní nebyl zájem, no. Nesmysl. Bylo tady narváno. Naše parta sem chodila pořád. A Tomík, ten tam byl víc než doma. Asi kvůli tý buchtě, ne? Na jeho místě bych se na ní dávno vykašlal. Byla děsně pitoma. A bej tý, tak s tím dětkem vůbec nejezdí. S jakým dětkem? On s tím strejcem nebo co. Pořád pil pivo a čuměl do blba. A s holkou vůbec kloudně nepromluvil. No jo. Máš na ní chuť? Nejsem proti. Co je tvoj mladej? Pěkný nakonec. Tak, to je něco jinýho, šéfe. A vocou jako kráčí. Kam se vypařila ta střelnice? No tady se končí, šéfe. Motička ze střelnicí a kluci s autama a strašidelným zámkem odjeli popolední. No my balíme zítra, to víte. Jsme tady už 14 dní. Jo. A kam se stěhujete? Ale kousek odsud, do Lipky. Aha. Poslyšte, ten Motička, to byl, nebo to je vedoucí stánku. On se zase někde porval, co? No. On je Pepa Kapánek. Ale má na to papíry. Dali jste mi dva kousky, šéfe? Jo, jo, jistě. Dvakrát pro pána. Prosím. Nechte si chutnat. Jo, děkuju. Děkuju, děkuju. No, jo, kamaráde. Ta střelnice odjela. Je, myslím, jsem se ještě tamhle na tom. Na tomhle? No. Já teda po té vatě to klidně nechám ujít. No, já vlastně taky. Vy jste tady v Lipce jediná pošta. A kolik byste jich tady chtěl? A vůbec, co mi sem lezete, chlape? Promiňte, soudruhu. Nic se nestalo. Můžu mít menší prosbu. Ale třeba větší. Dá se odsaď volat Praha? Za vámi je budka. Ale bude to chvíli trvat. My spojujeme zatím manuálně. Nemáme volačku. No tím líp. A nevolalo odsud včera odpoledne nějaký děvče fakultní nemocnici v Praze? Jo. Taková dlouhovlasá. Tak 16-17 roku. Ale nebyla zdejší. Ptala se, jestli tady nemá telegram. Poste restante. A je to hotový, šéfe.
co je, Vero? Ty jsi tady? No haleď! Je to hotový. No, podívej. Počkej, počkej. Na evidence není sice dět vše věd, ale co ví, to ví. Rozumíš, no? Vero, zkus to stručnějc. Stručnějc, jo? Jo. Tak pojď. Pozor. Tak Josef Motička, ano, utrpěl úraz na hlavě před 12 lety, od té doby bere částečný invalidní důchod. Je. A povolení ke střelnici mu bylo na jeho žádost uděleno až letošního roku. Byl už jednou vyšetřován pro výtržnictví. No, co má být? Ale u soudu vyvázl s podmínkou. Ale teď. Pozor! No. Přemysl Motička, jeho mladší bratr udělal několik chat v Posázaví, dostal nepodmíněně 9 měsíců a pak začal sekat dobratu, pracoval na nějaký stavbě kombinátu v Litvínově a potom se odstěhoval do Děčína, kde dostal místo u čeho? U dráhy. No, u dráhy. Takže jeden brácha jezdí s nákladním vlakem. Po trati? Po trati. No, druhý ze střelnicí, podelní. Nazdar, loupáčku. Dobrý den. Seber si věci, někam pojedeš. Kam? Žádný strachy, neboj se, s mistrem jsem mluvil, všechno je v pořádku. Hele, tady máš na autobus, jo. A tady máš... Tady máš na útratu, no. Pojedeš do Lipky. Lipka. Co tam? No co tam, co... Budeš střílet? Tam v té střelnici, která byla do včeriška tady, no. Co je tam ta holka s tím dětkem, jo? No, pojď se. Myslíš, že si vzpomeneš, že jste tam chodili s Tomíkem? No snad jo, když tak si nějak připomenu. No, bezva. Řekneš jí, ale ne před tím strejcem, jo. Že bys ní Tomík rád mluvil. On vám to řek. Tobě to řekl, loupáčku. Mně? No tobě. No. A co ještě jako vzkazuje? No, aby za ním přijela co nejdřív do nemocnice, rozumíš? Že je to jako něco moc důležitýho a že ti nechtěl všechno říct. Jasný? Pohoda. No, posaď se u nás. Proč jste mě sebrali? Jsem nic neprovedla, copak nemůžu jít navštívit nemocného kámoše. Co pak mu je? Má rozbitou hlavu. No, vidíš. A zrovna o té rozbité hlavě si s tebou chcem popovídat. Se mnou. Proč se mnou? No, protože o tom ví jenom doktor, my a ten, kdo mu to udělal. Já ne. My tě taky nepodezíráme. Víš? A to nemáš dospádnou ruku. No, posaď se, posaď se. Proč pak se scháněla po Tomíkovi už ve středu ráno? A pak odpoledne. V poledne si volala do dílny a potom do nemocnice z Lipky. Tak proč pak? Ve středu ráno mi řekl... Strejda mi povídá. Brnkni do nemocnice, jestli tam nepřivezli nějakýho kluka. Ale oni mi nechtěli nic říct. No a když jste se mě pak vyptával, víte, kvůli té opičce, tak mě napadlo, jestli ten kluk není Tomík. No a pak jsem volala do nemocnice a tam mi zas nic neřekli. A když jsem volala potom do dílny, tak mi řekli, že se Tomík jmenuje Strnad. Dobře, potom jste vodili do Lipky, že jo? A teprve odtamtad si mohla znova volat do nemocnice, aby ses dozvěděla, jak na tom Tomáš je. No, co je na tom špatného? Co je na tom špatného? Nic, špatný jenom to, že ho do té hlavy někdo praštil. Nevíš náhodou kdo? Ale co bylo v tom telegramu, který jsi brala včera pro Strejdu na poště? To snad víš. Tady ve
Stůjte, motička! Stůjte! Astra 3, tady Astra, běží. Běží směrem k vám. Tentokrát nevyjdete s podmínkou, pane Motička. A aby to nebylo líto vašemu panu bratrovi, tak už je na cestě sem. Ale tu holku nechte na pokoji. O ničem nevěděla. Rozumíte? A proč jste ji poslal do nemocnice, aby se zeptala na toho kluka? Bál jsem se, že jsem přitlačil trošku víc, než jsem chtěl. No tak jak to bylo, Motička? Kdo přišel si nápadem vykrádat zásilky? No vy? Nebo váš bratr? No tak jinak. Kolik máte překupníků? Tak mluvte k čertu! Cítíte se být tázán? Já chci mít u výslechu svýho advokáta. Prosím, máte ho mít? Podvěděl. Poroučím se. Prosím. Slyším. Ano, u telefonu. V pořádku. Jo. Děkuju. Tomík už se probral. Jo. Zrovna mi to volali, no. Díky. Tady u páčku jsi fajn kluk a ten dnešní úkol, jo, to teda, to se ti povedlo. To nic nebylo. Hele, až půjdeš do nemocnice, jo, tak moc pozdravuj Tomíka. A řekni mu, ať si prosím tebe nehraje zase na detektiva. Že by to mohlo dopadnout ještě hůř. A počkej, můj telefon máš? Mám. Tak ho dej taky Tomíkovi. Pro případ, že by zase objevil nějakou bednu s tranzistorákama. Jo, představte si, že ta holka sedí u Tomíka na posteli. Drží ho za ruku a brečí. Aha, tak pardon.